Takže olahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a vítáme vás s Picardem společně u našeho finálního partu na naší multiplayerovou sérii ze hry Serious Sam Hadden Second Encounter v levelu, na který jsme se všichni těšili, hlavně já a Picard, a to v levelu Grand Cathedral. Neboli Velká katedrála Velká, češtině. Ano, Velká katedrála, ve které bude spousta nepřátel, spousta secretů. A nám teda nezbývá nic ničeho, než se probrat hordou nepřátel až na druhý konec z té katedrály, vyřídit si to s finálním bossem a bude to vyřízené. A můžeme se vrhnout na další pokračování Seriousama, a to Seriousam 2. Jo. Tak, já doufám, že nám to nezabere nějak hodně dlouho, ale tak... Než se tam dobereme, že? Tak to bude... To možná bude jich. Kolik smrti ty bojíš? Asi... Že podívej se na to, co tam běží. Já typuju takových 123 865 7350 smrtí, co ty? To se nevyplatí po nich třeba těma kanonama. Když sami červenáci, ty vole. Kdybych řekl, kdyby cigani, kdyby tu dočele, to není. Au. To mě zabilo, jo. Bitchek. Okay. Bitchek. Pojď sem, bičku. Bitchy masičko. Bisí masíško, no. A fofalu nechceš? A ty fofalu? Kde ten pes mi už normálně sere, tak předkus vole, oni si z toho psa ještě vole budou dělat prdel, hej, té reklamy. A ty fofalu? Jo. Už to tu dost jej. To je jenom první ten. Roh, no. První koridor. Ej, ale víš co? Já bych trošku ustoupil. Já se držím moc tu trošičku, ještě jsem vůbec nechci. Ty furt cípáš. Picardu se sápe po zbraní a takové. Jestli to ještě stíším, sice mě jedno, že mě to cení. Ty, ale už mi dochází střelivo do... Došel, že? Ne, do kulásku mi došlo. Ne, mám ještě laser. Takže není špatné. Klakaj si! Já už jsem trošku dál. Jako tak, jak ses tam přes ně dostal, jsi tak obě? Ne, já se teď prodírám, ježiš. Karde, volíš špatnou... Moruní, proč? Volíš špatnou taktiku. Ty vole, 9 zpráv, tyjo, to jsou spamy teďka už, kurde. Proč? Jak to, vidím, že tady se objevuje horda nepřátel, takže ustupuješ? No počuji, až to tu přijde. Já už to vidím. Tak jo. Co, tak bereme tohle. Počkej, na ty maruny až. Já už je vidím, já spíš vidím ty Michaely samé. Oho, 4 na 1. Ty vole, vzala! More, fix, já si prdel. Ty vole. Laser game. Byl jsi na tom? Ne, nebyl. Moje sekra na tom byla. A že jí to moc nenapkl, nevím proč. Kurbída, tady běží. Kurde bído! Už ne. Ty bído. Bacha. Hele, moru. Víně. Není tu někde? Není. Tady vypadá, já. A, našel jsi to. Po ledyni. Výborně, Picarde, po ledyni. Hej. Tady jsou malinci, Michaelové, au, ty vole, co to je? Kde jsi? Ano, tě, jak zemřeš, tak tě to nevím. Ne, já jsem tady furt. Jo? Mě to teplo ven. Nech to mě! Au! Ej, ale víš, co mě tež jako docela zaráží, Picarde? No. My jsme za tu sérii vůbec, ale vůbec nenarazili na ty. No, na co? Na sérii už bomby. Bože? No. Slyším, jak tě to tady řeš. Je! Sorry. Vypadám snad jako oni? Celkem jo, hej kamo. Je! Moje!
Oje! Ne, vem si to. Je, to je proba. A hned to bude lepší. A jdeme ven. Blum. Tak. Golden menu, počkej, vzadu. Zepředu, zezadu. Všechno jedno. Všechno jedno, ano. Už jsme pokročili značně, se mi zdá. No. Zepředu, zezadu, do pusy, do... do prdele všude. Perorálně, pervaginálně, permuskulárně. Ty vole. Všemi směry, vole. Všemi, řekni mi otvory, vším. Jo? Pan s mononukleózou, neboli štítnou žlázou je tady. Počkej, Michael někde? Za námo. A vidím, že nahoře jsou naši kamarádi. Já už vidím tu katedrálu, už jsme blízko. Jo. Počkej, tady by měl být. Hej, ježiši! To. To asi kryt nějaký nebo co? Ne, ačka. Ačka, ačka. Jako měl tu být ačka nebo secret? Já jsem měl secret, že oni jsem tady spavnuli ačka. Ačužej! Ty volej! Dej to sem! Krucifix! Maria pano! Zabíče to už někdo! To už se fakt nervním a zabiju to sám. Slyšel jsem, no ale nějak hodně. Další batí. A nevidíš, co tady ještě? Já se vysím. 200, ooo. Aleluja, alachluja. Je tu další něco? Díře? Jaké díře? No, jako myslím, měla by tady být ještě někde nějaká tajná laboratoř. Myslím, že zrovna za to zatačí. Jo, tady je něco. Kde? Už tam jdu. Muzeum nějaké, muzeum. A tak, možná ne. Jo, hej, ty vole! To, hola. Urzan. Urzan, přímo. To říkám, no, na to. Teď jiným, že mi tu neskazali, hej, ty jo. Bez tak tu vyjdou oba dva na je. Teď ten Uxan vole vyjde, ne? Bo já se zkusím rozbít. Bo radši ne. Ty vole, masakr, hej. A dva tu jsou, a co je toto? To je mental nebo co? Počkej, já si beru baťužek. Tak jo, ten secret jsem chtěl najít, tak jo, máme mission accomplished. Ty vole, ale hustý ten Uxan. Ne. Jeden do Seriusa má trojky, druhý do Egypta ve Firstovi. Ježišmarja! Hele, vidím bránu. Není možné. Já nevidím nic. Ale tady budou kulíčky, je. Na to nejdřív au. Nejdřív vykýlím, protože... ...nebo to sere. No. Ještě někde někdo? Au. Který demon furt? Kde je demon? Jo tam, nahoře. Nedá se zabít ta... Nedá. Au. Tomu bráne. Jo, počkej, já jdu tady s podkem.
Ne, proč jsem se spavnul zase tady? O! Ne! Ne! Jdou kanony dokonce. Já se můžu u těch jumpatek. Tady budova, tam budováčka, že? Bude všechno! Nebo... No, ty jsi kde? Já jsem úplně ztratil přehled o tom, kde jsi. A ty vole, jasně. Pire, to se ti povedlo, zabiješ se sám zase. Pire, pire, to bude, papire. To bude drsné. No, nebudeme skákat, tyjo. Ten morhun. Taky morhun. Tak skáči. Ty vezmu plamenu, já to si budu nasmysl. Ne. Jo, to ještě mrtvola tu jeho skáče. No, je zdechní. Jumping. Jumping. To je nějaký klid tu je, bo tady je, jo, žraf, tady je žrafka, chujovinka. Co to? Jo, myslím, že tu máš jetpack, ty vole. Taky jetpack. Jako tohle. No, že bžž. Hej, a co jako? Kde je kdo dal? Ne! Ne! Tak dobré. Nechte mě! Jak nechte mě, tu nikdo není? A já mě nechám. A, vybar mě. Nebo ty tu máš hodně, těch nepřátel? Ne, já jsem se chtěl dostat k tomu balíčku. Baťušku. Balíčku. Tak, baťušek jako balíček, to máš jedno. To máš jedno. Jedno a to sám. Budováčka, jak budováčka. No. To je hezký. Zasekaný úplně. Doufám, že nám to nejlepší vypadne internet, Picarde. No. Je. Když se stane nějaké problémy se Sileznetem, v tom případě s nějakým... Nevím v čím. Co je? A vidím. Bum. Tak. Na Valkyrie toto. Tak ještě tady tahle. Hele, holka, nebyl tvůj tata náhodou pilot, protože ty jsi ošklivá jako prdel. Já už můžeme dál. To bylo nějaké krátké ty... Že to je na jinší obtížnost nastavené? No na normál. Tak a jdeme. A dobrý den, pane Lava Goleme. Vás si podáme. Tak a toto je finální boss této hry a můžeme jít dom. Ne, samozřejmě ne, dámy a panové, také easy to není, bude tady úplně někdo jiný, bude tady takový... Taký mega Nazgul, dalo by se říct, myslím, že už to můžeme říct, ne? Jo. Mega Nazgul, jak on se jmenuje? Mordekaj. Jo, Mordekaj. A bude nás tu mordovat. O! Chvilku jsem Netrixet, ty vole, net také překvapko. Mega Genia. 60-96. 42 zpráv v Netrixe. Ty vole. Je horší než na Facebooku. Kdy pak nám začíná apokalypsa? Nevím, teď by mohla někdy. Já, nevím. Počkej, kde je střílel? Hele, tam něco běží, ačka! Bum, bum. Tu je ta splašená střela, koukej to tam, o. No, vidím. Antická střela. Nestřílí to náhodou Beckett? Má, má. Ty vole. A už! A? Už se začne padat. Už je bouřka. A už.
Na Tatru sa blízká, že Picarde? To mi to přišlo hned vždycky. Jo, jo. A v Tatrách se až řve teďka, vole. Jak tak slyším. Nejenom blízká, ale i řve. Tatra! Moc tmavší mi to nepřijde. Co? Jo, moc tmavší mi to nepřijde. Mě tež ne, no. A Tatra! Teď nejsou geniové tam vzadu, to jsou sochy. Tak já, tohle to bude asi nejdelší pasáž v tomhle tom levelu, než nás tady pustí za ty hradby, tak to bude chvíličku trvat. Tak, sakra, došel mi laser. Kam běžíš, Ačaku, kaj by si letěl? Já musím ještě dávat pozor na ty kule, bo ono to tady zabíjí ty. Ty ohnivé? Mhm. Tak jenom na okresu to asi není. A celkem zajímavá apokalypsa teda jako. Ej, a nestřídejí to goaldi z Hataku z oběžné dráhy? Ne. Nenapadlo tě to? Ne. Ne. Došlo mi už do všeho náboje, skoro do všeho, co střílí. Prostě non-stop. Díky za sebraní batušku. Tady je to serious damage. Beru to. Serious damage! Je, yeah, a vy musí i toto. Zkombinuju to. To. Rychlý ohnivý pír! Změnil jsem se na papír! Bum, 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 bum. Jak přesně mě to dovolilo zabít? Co to je? Pudlíky udělaj, jo, na tebe. Jo. Mě potřebuju. Potřebuji mi to tu pročistit. No ale tohle je, ale myslím, že tu necípeme tak moc jako v té Perzii. Všimáš toho? No. Jsem čekal, že to bude o něco horší. No jo, ale když vezmeš, jak jsme byli v tom koridoru, tak to furt tam plný čet to. No možná je to tím jako, že tady je více prostoru, no. To je tež pár. Vlaječky tam furt volajou. Mě by zajímalo, kaj, až se to táhne ta hradba tam, tady ta. No. Když jsme přišli. Je. Netrixa. Ty ani ten Netrix si mi nechají podívat. A i zlové jední, posraní. Pokakaní. Bakaní. Škaredí. Já už ani nevím, co říkat, prostě střílím. No. Kde je? Já už chci dovnitř. Tebe taky, boom. A nemůžem dovnitř. Snále ne. Rozbít. Ty vole, ani mě to nenechají rozbít. Hajde. Sorry, nepůjdu teďka na left. Promiň. Hraju seriou sama. Takže tě zdravím z videa, Goldborgu. Ano. To ti lidi dělají schválně prostě, pokaždé jak zapnu seriou sama, tak vždycky někdo, nejenom Goldborga, někdo prostě napíše čau třeba jenom, nebo tak.
Awise. Zork poslal hráče PyrCZ do Valhaly. Kdo je Zork? Kdo je kurva Zork? Hej, kdo je Zork? To jsou asi ti červení. Já si jako... Já to si ty. Už všechno je. Ty všechno stříš, všecko ti jedno? Hráč, spoluhráč, nespoluhráč, prostě jdeš na to, jo? Ty. Au. Rozkaz měl jasně. Víš, jak se jmenuje Snorlax správně? No. Zumbul. Zumbul. Ani o to jenom čistě nahodně. Už jsem to zkoušel, není. Stejně mám málo na boju, takže... Celkem taky. To nebylo moc moudré tam mohlo vzít. Já budu sniper, jelíte. No. Sakra. Jen se si poškrabat, ty vole. Ty poškrabal všichni. A jdeme na to! Ty vole, ty tam máš problém s těma bíkama. Ty na někoho za chvíli vytáhnu kuličku. Já už je vytáhnu. To je to si vstup. Ne! No! Ztratil jsem malem. Serious damage. Co to bylo? Ne! Damage! Už po třetí. Nechte mě to zebrat, vy idioti. Aj ty vole! Co? Dejte mi ten damage. Nechte ho aspoň vyprchat, už pár sekund jenom. Já jdu tady k bráně, tady to je jako... No, tak jsem teda zpátky. Přišel jsem o něco, Picarde? Ne. O pár sekund možná toho, ne? No, furt tady něco jde, no. No, já bych to rád, kdyby už to skončilo, protože... Protože už mě tam pomě, každý chce, abych šel si ven tam sednout a to už mě to štve. Už bych to rád, kdyby tohle skončilo. Vytáhnu koule na ně. Všichni se zděsí mých kul. Bacha! Je to, jsem myslel, že ti to praštilo. Au. To je to, zase líto. A jo, já už to nedržím, prostě já střílím, chcípám. A už to toho začíná být míň. No. To je dobře. No, to je jak svině dobře. To je zajímavé, že jako nezáleží na tom, kde střelíš, prostě všude se trefíš. No, však jo. A já nestíhám zjišťovat teďka tady ty ačka. No, nejde. Krucinál! Se ještě nasedu v téhle sérii, jestli mě nepřestanou srat. Co jsi ty? Tak co, už? Jo, pojď! Je, konečně. Sedem na ně, pojď. Už jdu. Počkej, analýza. Analýzing? Dobře, jdem. Tak, Mordekaj, ukaž se, ty zmrde. Pojď. My se tě nebojíme. Wow. Co, ty jsi studoval dřevorubecké řemeslo? Tak, Mordekaj, nazdár. Je se ti. Ačka. Počkej, tohle chci, nechte mi to zít. Já no, jsem se vlastně nejce povol, že? No. Ale moc to nevydrží, jak tak koukám. Kde je? Kde je? Zajímavá hudba hraje. No já vím.
Já mi připomíná z Heretika toho. Červená jeho oči! Jo, jo. Akorát má hůlku nějakou takovou pošáhnou s sebou. Je, co je tady toto? To nám nějak... Můžeme skakat? Asi jo. Aha! To neví. To tam je. Můžeme skakat. Hej, ale jak si mi dochází do všeho náboje? Měřil bys tomu? Já nemám čím ho střelit. Mám maximálně granáty. Jo. Plamenomet. Zapnul si růžové tajemství. Co? Zapnul si růžové tajemství. Nebo. Nevím, co to je. Auro prd. Tepuje se jak idot. Je, tam je. Jako, sice nic moc nevydrží, ale jako je silný jak svině, to se musí uznat. Hlavně to má velký doprovod. No, kdyby to nebyli oni, tak to zase není taky problém. Ještě kousíček! Otekaj, prosím tě, nedělej nám také problémy. Kde je? Nevím, ale já bych chtěl tady. Tady. Laserem ho prostřílím. Dobře, my! Dobře. Jupí! Tak pojď. A ještě mu konec. Budíš proklet, táhni do všech pekel, hňupe. Táhni do piče. A u něho stroj dokonce. Šťastný nový rok, v červenci. V červnu. A jo, v červnu, sorry. Tak jdeme. Do katedrály. Tak jo. To by bylo. A to by bylo. To by bylo všechno, dámy a pánové. Úspěšně jsme dokončili sériou Sam Hadečko. Nevíme, kdy vlastně tohle co bude, to už bude hodně dlouho, co tohle co točíme a bude to vydané. Tak já doufám, že jste si tuhle tu sérii užili jako my s Picardem. A jo, že se budete dále těšit na naší další multiplayerovou sérii ze hry sériou Sam 2. Uvažujeme, že tam ještě někoho, ještě nebudeme říkat, koho přizveme. A tak budeme teda doufat, že se budete na to sériu sama dvojku těšit a že to bude tež taková série oblíbená jako na Cycloid Games. A budu doufat, že i tady tohle se vám líbilo stejně jako na sériu sama, teda na Cycloid Games. Takže jo, takže my se teda pro tuhle sérii s váma loučíme, takže pokud se vám ten part nebo party líbily, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář. Nebo pokud se vám ten part nebo party líbily až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. My s Picardem budeme jenom rádi. Yeah. Takže jo, takže zas u nějakého dalšího nového nějakého multiplayerového dobrodružství se mějte příště krásně. Mějte se. Tutte la frutta. Svitania.